Kemp Dolce v Trutnově letos už po sedmé přivítal tradiční draky na lodích. Budeme startovat! V tomto veslařském závodu na 200 metrů si letos poměřilo své síly rekordních 15 20členných týmů. Tady to, co vidíme, je v podstatě závody firemních a amatérských posádek. Jo, to vám jenom říkám, že i tyhle ty závody se jezdí i na jakoby vyšších úrovních. Pořádá to vlastně jablonecký tým RK Dragons Jablonec. Účastníme se i mistrovství Evropy. Pořádáme to vlastně tady ve spolupráci s Kempem Dolce, který zajišťuje tady veškerý zázemí, že jo, v občerstvení. Přijeli jsme sem poprvé, ale se nám tady skvěle, je tady krásný prostředí, je úžasná atmosféra a jsme strašně šťastní, jsme tady byli. My jsme amatérský tým a netrénovali jsme skoro vůbec včera poprvé a byli jsme pátý. No, příští rok vyladíme formu a budeme první. Děkuju. Na prvním místě je U96! Nádherně se pádlovalo, jako vždycky tady, už jsme tady po třetí. Jednou jsme vyhráli, jednou druhý. Jde o to, jaký seženeme tým, protože u nás se to hrozně mění. My prostě máme nějaký 3-4 závody za rok a mezi tím, jestli stihneme jeden trénink. Kde se utkali dva ženské týmy a v tomto klání teda zvítězili Horolky z Červeného Kostelce. Ohromnou, největší úžasnou, protože my takový super tým, jak Horálky, tak Účka byli prostě úplně úžasný a je mi ctí, že můžu bubnovat tak supervýmu týmu. Pozval bych na 8. ročník další jako zájemce a závodníky, stejný datum příští rok, budeme se těšit na hojnou účast dalších závodníků. Pro Východočeskou televizi Jaromír Patka a Džáňa Albrechtová.